Zdravíčko, já jsem Peklim a tohle je třetí díl ze série, kde vysvětluju základy elektroniky, elektrotechniky, elektřiny obecně. A tohle je drátek, který vystupoval v prvním díle, kde jsme drátkem zkratovali baterku a zkoumali jsme, jestli se zahřeje drátek průchodem proudu, protože zkrat by měl vyvolat velký proud a to by mělo zahřát drátek. A dneska jako takový rest ještě z minulosti bych se chtěl podívat, kolik vlastně teda takový drátek má, jaký má odpor. Má odpor malý, což se blbě měří v domácích podmínkách běžným takovým amatérským vybavením, ale pro naše účely bude jednodušší si to najít v tabulkách. Pro různé materiály existuje měrný elektrický odpor. To je parametr, který je dán materiálem. Známe ho měrný elektrický odpor mědi, měrný elektrický odpor stříbra, hliníku a tak dále. Různé materiály mají různý měrný elektrický odpor. To číslo, které pak třeba pro měď, nejčastější asi typ drátu, případně hliník, tak pro měď je to 1,7 x 10 na minus 8 ohmů na metr nebo o ohm metru. A v podstatě to číslo vyjadřuje, jaký odpor by měl pomyslný. On to není ani drát tvarově, ale drát, který by měl délku 1 metr a měl by průřez 1 metr čtvereční. V podstatě metr krychlový, ale ve tvaru drátu. Tak by měl takový velmi malý odpor, protože odpor se zvětšuje s délkou drátu a zvětšuje se čím menší průměr drátu je, tím větší má odpor. V podstatě jinými slovy, čím na větší vzdálenost to musí projít ty elektrony tou hmotou a čím tenčím průřezem, tím více tam musíte nahustit a tím vlastně větší odpor zažijou. No a právě proto, že to pak souvisí s délkou a průměrem, nebo průřezem, tak pak se dá spočítat skutečný odpor konkrétního drátu vlastně tak, že vynásobíte ten měrný elektrický odpor délka lomeno průřez. Je to zase jednoduchý vzoreček na úrovni Ohmova zákona, který je celkem logický, dá se intuitivně vymyslet. No a potom už stačí najít si vhodnou kalkulačku, kde si zvolíte, jaký materiál máte. Tenhle drát má 17 cm, což znamená 0,17 metrů a průměr vodiče je půl milimetru, změřeno šuplérou. Takže vypočítáme, že tento drátek má odpor asi 0,015 ohmů, to znamená 15 miliohmů. A zpětně potom z Ohmova zákona, že máme baterku, která má asi 4,5 V. 4,5 V děleno 0,015 vyjde nám asi 300 A. Že vlastně takovýmto zkratováním, tímhle drátkem, když zkratujeme baterku, tak ten drátek tu baterku jakoby požádá o 300 A, aby mu poslala, nebo dovolí jí poslat tam 300 A. Ale baterka 300 A neumí, to je velký proud pro ní, takže tam pošle všechno, co může, což není 300 A, ale méně. A pojďme tedy dál v tom restu a pojďme se teda podívat, kolik může taková baterka poslat ve skutečnosti. Za tím účelem nasadíme do boje i novou baterii, protože ta stávající, se kterou jsme pracovali minulé díly, už je dost vybitá, což se projevuje tím, že máme nový voltmetr, který měří na 0,3 místa z Lidlu za 400. A když změřím teda, tak má 4,621 V, to je ještě pořád více než 4,5 V, takže ještě furt dobrý, ale už je pokleslá zábava. A budu si chtít změřit, jaký proud do zkratu vlastně nová baterka zvládne dodat. Odhad je, že to bude něco kolem 2-3 A. A zároveň chci změřit, jak moc jí klesne napětí v tu chvíli, na kolik voltů. To jsme se zase bavili minule a chtěl bych to ještě trošku rozvést dneska.
že když zdroj zatížíte nějakým proudem, tak mu poklesne napětí. A na to bych se chtěl podívat vlastně proč a co s tím. Takže prvotní věc je, že budu chtít měřit, jedna z věcí je, že budu chtít měřit napětí baterie. Minus je ta delší, takže se napojíme minus a plus. A úplně nová baterka, právě vybalená, má dokonce skoro 5 V, 4,9, 5,9 voltů jsem ji změřil. A pak si vezmu voltmetr, vezmu si multimetr, přepnu si ho na ten rozsah 10 A, což znamená přendat i banánek. A risknu to, že můžu odpálit měřák, když to bude víc než 10 A, ale já si myslím, že to víc než 10 A nebude, takže snad OK. A ono se to blbě měří, protože to začne všelijak kolísat, protože to už je prostě hraniční zkrat na baterii, to je špatná věc. Takže si to nahraju a potom z toho záznamu si přečtu sobě odpovídající nějaké ustálené hodnoty napětí a proudu při tak velkém zkratu. Tak držte mi palce, ať si neodpálím měřák. Jo? Takže tady měřím napětí pomocí tohohle Parkside měřáku. Viděl jsem ho v regálu, říkal jsem si, že nemám ještě žádný klešťový voltmetr, nebo ampermetr spíše. Tak jsem si ho koupil za 400, působí solidnějším dojmem než tady ty za 100 měřáčky. Přece jenom, ale neumí stejnosměrný proud měřit. Stejnosměrné napětí ano, ale ne stejnosměrný proud. Takže tady měřím to napětí přes tady ten Parksideový a tady tím druhým měřákem vlastně v režimu ampermetru, kdy se má chovat co nejvíce jako obyčejný drát, tak vlastně zkratuju tu baterii. Držte si klobouky. Skoro 4 ampéry. 1,3, 1,2 voltu, 4 ampéry, dost to kolísá právě, to je ta nevýhoda, že chceme trefit nějaký přesný údaj a nechci to moc dlouho trápit, ale řekněme něco takového. No a teď, co jsem to vlastně měřil? Proč jsem to takhle měřil, napětí a proud ve zkratu? Idea je totiž taková, že jak jsme si říkali, všechno má odpor. Všechno se skládá z atomů a atomy zavazejí elektronům při jejich pohybu, takže všechno má odpor. I baterie se skládá z atomů, i uvnitř baterie to má všechno odpor. A ten pokles napětí při zatížení je vlastně důsledkem toho, že ten zdroj má takzvaný vnitřní odpor, tomu říkáme. Nemyslí se tím, že by tam byl nějaký rezistor uvnitř zabudovaný přímo, ale vychází to opět z toho, že všechno má svůj odpor. Když to vezmu do extrému, i tyhle ty plíšky mají nějaký 0,0 nic odpor a tudíž, když jimi poteče hodně velký proud, tak proud krát odpor rovná se napětí, které se ztratí na těch samotných jenom pružinkách, na těch plíšcích. Nehledě na to, co je uvnitř baterie, že tam jsou nějaké chemikálie a celé to má nějaký vnitřní odpor. A tím pádem dle Ohmova zákona, ono to vlastně uvnitř potom, dá se říct, že tohle je vnitřní schéma baterie. Tohle je nějaká ideální baterie, která nemá ten pokles napětí, o kterém mluvíme, ale je prostě schopna dodávat napětí bez ohledu na cokoliv. A to jsme si měřili, že úplně čerstvá nová má 4,959 V. A pak je jakoby sériově s tou baterií ještě ten odpor. Tady ten odpor, ten rezistor, reprezentuje ten vnitřní odpor baterie. A já si vlastně jsem schopen změřit, jak velký ten odpor je. Tady máme naměřené hodnoty, které jsem z videa přepsal do tabulky. Vždycky napětí a proud ve zkratu. A je to od spoda časově. Čili když ta baterka byla úplně čerstvě a poprvé jsem ji zkratnul, tak dala 4,19 A a napětí, které na ní bylo, kleslo z těch skoro 5 V na 1,388 V.
A jak šel čas, tak ten proud, který z toho tekl, klesal a klesal během těch několika sekund, dá se říct, dost výrazně, a klesalo i to napětí, které ta baterie dodávalo. Tady jsem si spočítal z toho napětí vlastně, kolik napětí se ztratilo, z toho, že původní napětí 4,959, minus tohleto mi dá tohleto. A to je vlastně to napětí, které se ztrácí na tom vnitřním odporu. Já neznám odpor, ale znám to napětí a znám proud, který víme, že je v celém obvodu stejný v takovém případě, takže můžu předpokládat, že tím pomyslným vnitřním odporem teče tenhle ten proud a ztrácí se na něm takovéhle napětí. Takže tady je potom z Ohmova zákona vypočítáno, jaký odpor by tomu odpovídal, jaký rezistor, dá se říct. A je to pak tady zprůměrované, že to je asi, zaokrouhleme to, že to je zhruba 1 ohm. Na začátku to mělo 0,8 ohmů, ten vnitřní odpor, a postupně, jak ta baterka se, dá se říct, vybíjela a pod zátěží se měnila, tak to stouplo až na 1 ohm. 1,1 skoro. To mi dává vlastně možnost potom si předem spočítat, není to super přesné, ale spočítat si zhruba vlastně, jak mi poklesne napětí baterie, když ji zatížím nějakým konkrétním odporem. Když teda víme, že máme 1 ohm teoreticky vnitřní odpor té baterie, tak si můžeme zkusit změřit to ještě s nějakým konkrétním odporem a jestli nám to bude sedět. Odpor, který jsem změřil, že má 100,7 ohmů, o příliš nižší odpor už by přesáhl ten 1/4 W, který je povolen pro takovýto typ odporu, už by tam teklo příliš velký proud a tím pádem by to byl velký výkon, který se tam propálí na teplo. Napětí na baterii na prázdno už nám kleslo na 4,819 z původního 4,959. Pomalinku stoupá, jak se zdá. A tady máme ohmmetr, teda ampermetr, a jak to připojíme to, já chci měřit proud u vodu, ano, takto. Takže tady dáme ten odpor a zkusíme. Nic, mám to blbě. Proč to mám blbě? Chci tím odporem zkratovat, mám to na 200 mA. To by mělo jít. Tady se chytíme, tady se chytíme a tady se chytíme. Jo, už to dělá věci, akorát vy nevidíte. Takže máme 47 mA a 4744 ohmů. A tady vidíme hodnoty. Po dosazení 4,74 napětí kleslo při proudu 47 mA. Z toho plyne, že úbytek napětí byl 0,08. Teďka to počítám ovšem z hodnoty 4,82, což je to, nakolik na prázdno napětí kleslo na té baterii, protože už jsme ji potrápili tím zkratem, tak už tam není těch 4,959, ale počítám s tím 4,82. A vychází nám vnitřní odpor 1,7 ohmů až skoro 2 ohmy. Takže s takovouhle přesností se asi dá změřit vnitřní odpor zdroje. Potom se používá pojem, že ten zdroj je tvrdý nebo měkký. Tvrdý zdroj znamená, že má malý vnitřní odpor, což znamená, že při zátěži to napětí klesá málo, kdežto měkký zdroj, ten má velký vnitřní odpor a nedokáže to napětí udržet, stačí malá zátěž na něm a už mu klesá to napětí hodně. Pojďme si ještě trochu rozebrat tu ledku z minulého dílu, kde jsem to docela odbil, tak pojďme teďka hlouběji. V prvním přiblížení vám povím, co vám vlastně chci vysvětlit. Ledka funguje, propouští elektřinu jenom jedním směrem. Podle toho, na kterou nožičku zapojíte plus nebo minus, tak buď to v jednom směru, takzvaném závěrném směru, reverse, tak v takovém směru tu elektřinu nepropouští. A když to zapojíte opačně, v propustném směru, forward,
tak elektřinu propouští. A do toho ještě komplikace, že když elektřinu propouští, když je v tom propustném směru, tak z té elektřiny jakoby ubírá zhruba 2 volty pro sebe, které vždycky z ní ubere. To je letmo podstata. A teďka detailněji. Klasický ten náš vodní model, trubka s vodou, ve které je klapka. Si vezmu nějaké možná tenčí ukazovátko. Jo, trubka s vodou a když půjde voda odsud, tak se klapka otevře, propustný směr. Když půjde voda odsud, tak se klapka o to víc, co bude ta voda tlačit, o to silněji se ta klapka přitiskne na tady tu západku, packu a bude těsnit, nepropustí vodu v tomto směru. V tomto směru vodu propustí, v tomto směru vodu nepropustí. Easy. To je model toho, jak funguje ledka, ale na vodní bázi. No a tady je varianta, kdy ještě navíc na tu klapku tady je pant, na kterém se ta klapka otáčí, jo, takhle. Ale tady pak dál ještě visí 2kilové závaží. A v takovém případě pořád platí, když půjde voda v tom závěrném směru, jo, pořád bude tlačit ta klapka na tu západku. A když půjde voda v propustném směru, tak dokud tu nevyvinu tlak 2 kg, abych přetlačil tady ty 2 kg, které drží tu klapku, jo, tak do té doby se ta klapka nehne. Jakmile dosáhnu 2 kg tlaku z té propustné strany, tak se ta klapka začne otevírat a vlastně jakýkoliv tlak, který je nad ty 2 kg, propustí zase dál. Ona se mírně pootevře podle toho, jak velký. Jo. Když tady pustím 3 kg vody, jakoby tlak, jo, pomyslný. Já vím, že tlak v kilogramech je nesmysl, když už tak kilogram na metr čtvereční nebo něco podobného, což je Pascal, ale jo, principiálně lidově řečeno tlak 3 kg. Tak vlastně z těch 3 kg se ty 2 kg tlaku spotřebují na samotné to otevření. To 2kilové závaží pořád tam je a pořád vlastně vyrábí ten 2kilový protitlak proti té vodě. Takže ty 2 kg tlaku se vlastně spotřebují jenom na to otevření té klapky. A když teda to budou 3 kg, tak to 1 kg tlaku projde dál a tady bude tlak 1 kg. Jo, to je zhruba ten princip. No a když se podíváme teda dovnitř do diody, tak zjistíme, že dioda nebo ledka obecně dioda a ledka je konkrétní typ diody, tak to je polovodičová součástka. Dioda je ta nejjednodušší polovodičová součástka, kterou jde vyrobit, a polovodiče jsou podle mě poslední velká revoluce v elektřině. Díky polovodičům máme dneska všechno, ne, to jsou silná slova, ale prostě polovodiče jsou všude. Tranzistorová revoluce, počítače, to všechno závisí na existenci polovodičových součástek a polovodičové techniky. Polovodič zjednodušeně je prostě látka, která je někde mezi vodičem a izolantem. Vodič můžeme říct, že má malinkatý odpor, izolant má velikánský odpor a polovodič je někde mezi nimi. Ale nejde tam o ten jeho odpor, ale o to, že my polovodiče umíme špinit jinými látkami a dělat si z nich polovodiče s vlastnostmi, které potřebujeme. Typickým polovodičem je křemík. Nejčastějším většina polovodičových věcí je křemíkových. Všechny čipy jsou křemíkové a prostě křemík vládne světu. Zároveň je to velmi rozšířená surovina. Jo? Písek je z křemíku, skla děláme z křemíku. Chemická značka SI jako silikon, takže Silicon Valley, křemíkové údolí, se jmenuje právě podle toho boomu, který křemík v počítačích, ale už předtím v polovodičích obecně přinesl. V křemíkovém atomu je to zařízeno tak, že křemík má atomové číslo 14, což znamená, že má 14 elektronů a 14 protonů v jádře.
Elektrony obíhají kolem jádra, takzvaný Bohrův model atomu, zjednodušený školní, tak elektrony obíhají kolem jádra, podobně jako družice kolem Země. A elektrony jsou tam ve vrstvách. Existují oběžné dráhy kolem toho jádra, které postupně ty elektrony obsazují od toho nejvnitřnější dráhy, která je nejblíž tomu jádru, až po tu krajní dráhu, která je jakoby nejdál od jádra, je na okraji nejvíc. A právě na tom okraji má křemík 4 elektrony. A křemík vytváří krystalickou strukturu, když jsou křemíkové atomy pohromadě, tak se navzájem vytváří vazby. A to tak, že vždycky sdílejí svoje, to jsou valenční elektrony, ty elektrony, které jsou v té poslední vrstvě. A vypadá to teda tak, že když si představíme tohle jako křemíkové jádro, tak křemík má 4 elektrony. Dejme tady, tohle máme 4 jakoby křemíkové atomy, jejich jádra. A ještě dáme další, protože ať to mám hezky, ještě to dáme nějak 2, asi takhle. Tak, jo, tady máme jakože křemíkové atomy. A každý křemík má s těma okolníma křemíkama takhle ty elektrony ve vazbách. Jo? Tím se myslí, že tenhle křemík poskytl 1 elektron na vazbu s tímhle křemíkem a tenhle křemík poskytl 1 elektron na vazbu s tímhle křemíkem. Takže vždycky mají 2, tak každý ten elektron pochází od jednoho toho křemíku. Jo? Takže takhle prostě všude vlastně mezi sebou mají vždycky použité, každý ten křemík dá 1 atom, jo, proto jsou 4, že on má 4 atomy v té poslední vrstvě, jak jsem říkal. Takže má 4 atomy na každou stranu, plus ještě zase od nich dostane ten druhý atom, takže je to vlastně jakoby 8 elektron, takže je to 8 elektronů, jo, kdy každý 4 dodá ten atom 1 a 4 dodají ty druhé atomy. A takhle, když je ten křemík čistý, vlastně všechno to jsou křemíkové atomy, vytvářejí tu mřížku, tak je to víceméně nevodivé. Ten krystal křemíkový potom má velký odpor. No a my právě, ta velká finta z polovodiči je v tom, že my tady ten křemíkový krystal nadopujeme, říká se tomu doping, a my do něj přidáme vlastně nečistoty, dá se říct. Jednou z možností je fosfor. Fosfor nemá 4 elektrony v té poslední vrstvě, ale 5 elektronů. V takovém případě pak ta situace vlastně vypadá tak, že máme tohle je křemík a tohle bude fosfor. Jo? A děláme si zase kolem nich všelijaké další atomy. Tohle je fosfor, já ho udělám červeně. Ne, tady je fosfor, že jsem říkal. Já ho začervením trochu, i když to moc nečervení, ale trošku to vidíte. A opět křemík poskytne ty svoje 4, od ostatních dostane zase ty jejich taky společně, takže má použité 4 svoje elektrony, tady ten křemík, ale fosfor jich má 5. Takže fosfor sice tohle jsou všechno křemíky, nahodí ty svoje 4, ale ještě mu tu 1 zbyde. Ten 5. elektron není použitý v těch vazbách, protože všude kolem jsou křemíci, kteří mají jenom 4, takže není s nimi jak ten elektron použít. Takže tady vznikne nadbytečný elektron. Zároveň je to elektron v té poslední nejsvrchnější vrstvě, v té slupce, tudíž je přístupný tomu, aby se utrhnul a šel někam dál. Takže vzniká potom vlastně takový špinavý křemík, polovodič, který obsahuje elektrony navíc. Tady tohle je jenom málo vodivé, protože vlastně všechny ty elektrony u vodivosti, třeba i ty kovy takhle fungují, tak té elektřiny se účastní právě ty elektrony z těch svrchních slupek, kde se dají utrhnout tím elektrickým napětím se utrhnou a pak cestují dále. Takže
všechno elektrické se děje vlastně v těch svrchních slupkách, na těch vrchních orbitalech atomů. Takže tady vlastně vznikne křemík, který je takřka nevodivý, protože nemá k dispozici žádné volné elektrony. Elektrony, které jsou na tom povrchu, na těch slupkách, jsou všechny vázány v těch vazbách a není tak snadné tyhle vazby roztrhat. Kdežto tady, tím, že tam přimísíme fosforus, tak nám vznikne vlastně ta krystalová mřížka, ve které se vyskytují volné elektrony, které jsou ready. A takže tahle ten polovodič bude mít vyšší vodivost než tady ten, protože má k dispozici ty elektrony a zároveň je v něm přebytek záporných nosičů náboje elektronů, takže bude jakoby negativně nabitý, dá se říct, bude jakoby mínus, protože má nadbytek elektronů. A opačně můžu vzít a ušpinit ten silikon bórem, značka B. A jak už asi tušíte, bór nemá 5, ale má zase o 1 míň, má 3, o 1 míň než ten křemík. Takže bór, když si tady označíme bór červeně, tak bór bude s těmi křemíky, zase křemíci mu všichni nabídnou toho svého elektrona, ale to je blbost, teď jsem to tady udělal blbě, protože nebo můžeme to takhle jako naznačit, že vlastně jenom se třema těma silikonama bude mít tu plnou vazbu, ale tady mu bude ten elektron chybět, protože bor má jenom 3 elektrony, tak nemá co nabídnout do toho 4. směru. A vzniká nám polovodič opačný tady od toho, který má naopak nedostatek elektronů. Elektrony chybí a tomu místu, kde elektron chybí, se říká díra jednoduše. Prostě tady jsou elektrony a tady jsou díry. A vzniká opačný polovodič vůči tady tomu, který měl nadbytek elektronů a byl tedy záporný, tak ten má nedostatek elektronů a je tedy jakoby kladný. Tak. A tomu se říká, tady oddělím, tomuhle se říká, tohle je polovodič typu N a tohle je polovodič typu P. Možno pamatovat podle negativní a pozitivní. Tenhle má přebytek minus, tenhle má přebytek plus. Tak a jakmile mám tady ty 2 typy polovodičů, N a P polovodič, tak je můžu spojit a vzniká mi ta dioda. Nejjednodušší polovodičová součástka. Můžeme si to namalovat nějak takto. Tady to má jakože drátky, ta dioda, vývody. A tohle jsou, jeden bude N a druhý bude P. Ty 2 typy polovodičů a jsou spojené, takže mají tady v tomto místě, tomu se říká NPN nebo NP, to je jedno, přechod na tomu rozhraní mezi těmi 2 typy polovodičů. Víme, že tady je přebytek plus a tady je přebytek minus. A když si uvědomíte, že dáme k sobě těsně, spojíme, ono se to nespojuje, myslím, že to je tak, že to je nejdřív jeden velký kus křemíku a do něj se z každé strany difuzně, ono se to zahřeje a napustí se tam vlastně to ušpinění, jak se říká, že to dopuje. Mimochodem teda ještě potom těm látkám, když ta látka, kterou tam přidáváme, má elektrony navíc, tak se tomu říká donor, takže ten fosfor byl donor. A když ta látka má elektrony na míň, to znamená, je schopna přijmout elektrony z toho něčeho a ubrat je, tak je to akceptor, ten bor zase třeba. Ale to je jenom terminologie, to není tak podstatné. Takže takhle vlastně vypadá dioda uvnitř ledka, i dioda obecně. Jsou tam prostě dva typy polovodičů N a P a ty se dotýkají. V místě doteku je to polovodičový přechod, se tomu říká NP, PN, a když dáme teda dohromady plus a minus, takže se dotýkají, tak se dá očekávat, že na tom spojí
dojde k nějakému vyrovnávání té situace. Jo, je to podobné jako s baterií, taky na jednom konci má přebytek elektřiny, na druhém nedostatek a když vytvoříte nějaké spojení mezi těmi dvěma místy, tak tam začne téct proud, protože se snaží vyrovnat tu situaci. Tak stejně tak, už ve chvíli, kdy tu diodu vyrobí, tak vlastně okamžitě bleskově během zlomku sekundy dojde k tomu, že se tady vyrovná ta situace. Když si to představíte, tady je nadbytek minus, tady je nadbytek plus, nebo tady je nadbytek elektronů a tady jsou díry, kde elektrony chybí. Takže ty elektrony začnou přecházet na tu stranu, kde jsou ty díry a zapadat do těch děr, protože plus a minus se přitahuje, jo, opačné náboje se přitahují, tak vlastně začnou tady jakoby procházet, jo, tím přechodem, začnou procházet ty elektrony a začnou zaplňovat ty díry, až tady určité oblasti kolem samotného toho přechodu, velmi tenké, a to teď zveličíme, to budou zlomky milimetru, ale řekněme, že to je nějaká taková pomyslná oblast, kde se ty plusy a minusy navzájem prostě vyruší, ty díry se zaplní těmi elektrony a tak dále a vznikne tu vlastně taková neutrální oblast, kde to není ani plus výrazně, ani minus, na rozdíl od toho zbytku, kde tohle je výrazně minusové, protože to má přebytek elektronů a tohle je výrazně plusové, protože to má nedostatek elektronů, tak tady vlastně vznikne elektricky neutrální oblast. A ta brání tomu, aby tady tekl nějaký proud, aby ta elektřina procházela. Jo? Ale zatím jsme žádnou elektřinu nepřipojili, jenom se na to díváme v klidu. Když tu diodu koupím, tak ona je v takovémhle stavu, protože po okamžiku výroby tam vznikne ta neutrální oblast. A teďka, když ji zapojíme v tom reverzním směru, čili v tom závěrném směru, tak ji zapojíme tak, že tady dáme minus a tady dáme plus. Tím dojde k tomu, že zase opačné náboje se přitahují, takže když tu je minus, tak to minus přitáhne ty plus sem a když tu je plus, tak to přitáhne ty minusy sem. Takže ta oblast se ještě zvětší, ještě víc roztahujeme tu dělící oblast, která zabraňuje průchodu elektřiny. Jo, je to podobné právě jako s tou klapkou, kde čím větší tlak jsme v té závěrném směru vyvíjeli, tak tím více ještě ta klapka přitiskla a tím víc ještě těsnila. Tak tady je to v podstatě podobné. Čím větší napětí tady přivedu, tak tím více roztáhne ta oblast, která způsobuje, že tam nemůže protékat proud, protože tam nejsou volné nosiče elektřiny. Všechny elektrony zapadly do děr, jo, tady jsou volné, tady je přebytek elektronů, tak tady jsou k dispozici, ale tady v tom prostoru nejsou, takže tam ta elektřina prostě nemůže téct. Funguje to potom tak, že elektřinu tady můžu dávat větší a větší napětí, to se bude zvětšovat a zvětšovat, roztahovat se to území nikoho, ta neutrální oblast, ale má to své limity a v katalogu pak pro danou diodu najdete maximální závěrné napětí a když ho překročíte, tak se to prorazí. Už prostě tady to plus a minus jsou natolik silné, že se přitáhnou i přes tu velkou vzdálenost, tak prostě se prorvou a zničí tu diodu a napak bude trvale průchozí, přestane vlastně být v tom závěrném směru uzavřená a je zničená. Jo, když přeženete to napětí, to závěrné napětí. No a teď opačný případ, kdy teda v tom propustném směru to funguje tak, že tady dáme plus a tady dáme minus, čímž stejné náboje se odpuzují, takže když tady přijde minus a tohle celé je plus, tak se to bude odpuzovat od té strany a tady zase stejně minus přijde a minus je to celé, tak se to bude odpuzovat. Takže opačný princip, kdy já neroztahuju tu oblast, ale naopak ji stlačuju a zužuju. Jo? A právě tím materiálem, který je použitý, to znamená silikon, tedy křemík s nějakou příměsí fosforu a boru například, tak tím je dáno, kolik napětí potřebuju, abych tu oblast stlačil na nulu. Jo, ona vznikne, to jak široká bude a všechny ty její parametry je dáno vlastně vlastnostmi těch materiálů použitých, tou jejich atomovou strukturou a tím, jak to tam všechno funguje. A tím pádem jakoby je pro tu diodu dané, když vím, z jakých je materiálů, výrobce to ví a změřil to a tak dále, jaké napětí potřebuju na to, abych přetlačil tady tu věc. A ve chvíli, kdy tu zónu ničeho stlačím na nulu,
tak pak další volty, které jsem schopen dodat, už ji vlastně překroutí jakoby skrz tu nulu do opačného stavu a začne protékat proud, protože už tu není ta oblast nikoho, jsou tu k dispozici ty nosiče elektřiny, takže to začne tam protékat proud. Čili stejně jako tady, kde mám 2 kila, které musím překonat a do té doby nic neteče, tak tady taky, dokud tu je napětí menší, než je to napětí, tady si to můžeme představit, že ta oblast je vlastně jakoby, že tam vzniká nějaké opačné napětí k tomu napětí, které já tu přikládám a já ho musím teda přetlačit tím svým napětím zvenku, ono je proti mně, jo, a já ho musím přetlačit. A pro běžné nesvítící diody je to kolem 0,6 V. Ledky jsou ale z jiných materiálů, nejsou čistě z křemíků a podobných věcí, ale tam je gallium, arzenid a takové nějaké věci a ty tím pádem mají tu plochu, to území nikoho, mají třeba ledka červená, to má kolem 2 V, kolik musíte překonat. A potom bílá ledka třeba ještě víc 3 V nebo nějaký, to si změříme, jo, větší, záleží na barvě. Protože barva ledky je právě dána tím, jaký materiál se použil a tím pádem různé barvy ledek mají různě silnou tu bariéru a musíte ji překonat elektricky. Barva světla diody, ledky, svítící diody. Ledky sice mají barevné plastové čepičky, zelené, žluté, modré, červené, ale není to tak, že by ta ledka uvnitř svítila bíle a to, že svítí zeleně navenek, bylo způsobeno tím, že to bílé světlo se zabarví, jo, tím průchodem, tou zelenou čepičkou nebo červenou a dalšíma. Ale opravdu ty barvy jsou spíše pro nás, aby jsme věděli, jakou barvou ta ledka bude svítit, abych ji rozeznal, jo, jaké světlo s ní půjde. Ale ve skutečnosti samotné to světlo, které už v té ledce vzniká, je zelené, modré, žluté a podobně. Má vlnovou délku, která odpovídá barevně, jo, těmhle barvám. Dají se běžně koupit ledky. Já mám sice tady bílé, které svítí bílým světlem, ale dají se koupit takhle bílé ledky, které ovšem svítí červeně, zeleně, jo, barevně, protože to světlo není dáno tou čepičkou, ale je dáno prostě vlastnostmi té ledky. A je dáno tím, z jakého materiálu ten polovodič jsme vyrobili. Zase zpátky k atomům. Tohle je jádro atomu, protony a neutrony nahňácané dohromady těsně a kolem nich obíhají elektrony po stále vzdálenějších dráhách. A řekněme, že tady máme elektron, tady máme druhý, tady máme třetí, jo, oni tu obíhají. Když já na ten atom přivedu nějakým způsobem energii, zvýším jeho energii toho atomu, například elektřinou nebo ho zahřeju a podobně, tak můžu tu energii dodat těm elektronům a elektron potom, když má dostatek energie, kterou mu předám, tak přeskočí z toho nižšího orbitalu na vyšší oběžnou dráhu orbital. V principu platí, že čím blíže obíhá ten elektron jádro, tím nižší má energii. A čím ve větší vzdálenosti obíhá, tím více na to potřebuje energie, aby tam mohl obíhat. Takže já, když mu dodám energii, tak on už nemá energii na to, aby obíhal tak nízko, ale má té energie víc. A když má teda dost energie, tak přeskočí na vyšší dráhu, která odpovídá energeticky té jeho energii. Pro každou nějakou energii elektronu je vlastně dáno, na jaké dráze by měl s takovou energií obíhat. Ale dá se říct v uvozovkách, že elektron si pamatuje, na kterou dráhu patří tak nějak přirozeně. My ho můžeme na chvíli vychylit na vyšší dráhu tím, že mu dodáme energii, ale on po chvíli zase se skočí zpátky na tu svoji úroveň, kterou si pamatuje, že je ta jeho pravá. A aby to mohl udělat, musí se zbavit té energie, kterou má na té vyšší dráze, protože té nižší dráze odpovídá zase nižší energie. A tu přebytečnou energii vyzáří v podobě fotonu, vypustí foton. Při přeskoku z vyšší dráhy na nižší elektron vyzáří foton. A ten foton má nějakou energii. Ta energie odpovídá tomu, kolik energie potřeboval
ztratit při tom přeskoku, jo, teď obíhá tady, aby se dostal sem, tak potřebuje energii zbavit se třeba 10 energetických jednotek. Tak potom ten odletající foton má energii 10 nějakých jednotek a energie fotonu určuje jeho barvu toho světla, které vlastně by tomu fotonu příslušelo. Takže podle toho, jaký použiju materiál, tak ten má různé ty energetické dráhy pro ty fotony různé. Jo? Jiný křemík to bude mít jinak, než to bude mít, já nevím, právě germanium a další prostě polovodiče. A tím pádem já můžu ovlivnit, jaké energie bude ten foton ztrácet, když bude přeskakovat z orbitalu na orbital, a tím pádem ovlivnit barvu světla, kterou vyzáří. Původně jsem se nad tím chtěl rozplývat, jak je to úžasné, že vlastně ta ledka svítí takovým jako atomovým způsobem, kde jde o to, že nějaké elektrony přeskakují z dráhy a vyzařují foton a tak dále. Ale pak jsem se zamyslel trochu víc a trošku jsem zagooglil a myslím si, že to tak je, že v podstatě všechny naše umělé zdroje světla, které vás napadnou, všechno světlo kromě slunce, to znamená žárovky, zářivky, výbojky, ledky, světlo z blesku, když, jo, jako bouřka a blesk, nemyslím fotografický blesk, ale z toho taky, tam je výbojka, tam spadá do toho oheň. Všechny tyhle věci, které vlastně vyzařují světlo, ho vyzařují právě tímhle principem, že elektron přeskakuje z vyšší dráhy na nižší a vyzáří foton, aby se zbavil té energie a barva odpovídá těm drahám a tak dále. Takže vlastně ledka není v ničem výjimečná v tomhle smyslu. Systém, kterým to světlo vyzařuje, je vlastně ten nejběžnější systém na Zemi, který máme na výrobu světla. I oheň takovým způsobem svítí. Takže barva je dána tím polovodičem. A teď se podívejme na další takovou věc, která se týká nejen diod, a totiž voltamperová charakteristika. V elektronice se to používá často a zajímá nás, jakou voltamperovou charakteristiku má nějaký prvek. Voltamperová charakteristika je v podstatě graf, který ukazuje závislost proudu na napětí. V tomto směru je proud I, a v tomto směru je napětí U. Představme si diodu. Já bych vzal nějaký zdroj elektřiny a zapojím diodu. Jde to vždycky od plus k minus, takže plus minus v tom propustném směru je teď zapojená ta dioda. A já bych to tady, tohleto je nějaký regulovatelný zdroj, tak jako jsme měli tohleto, kde si můžu nastavovat, jaké napětí to má dávat, tak tohle je tady. Já si můžu nastavovat to napětí, takže já můžu napětí od 0 postupně zvětšovat a sledovat, jaký proud poteče tou diodou. A tam se právě projeví tady ta věc s tou nepropustností, že vlastně dioda do té doby, než já dosáhnu toho napětí, které přetlačí tu situaci na tom polovodičovém přechodu, PN přechodu, NP, tak diodou neteče v uvozovkách žádný proud. Takže vlastně ta charakteristika vypadá tak, že já začínám, nakreslíme to třeba červeně asi, nebo představíme si charakteristiku, představte si to samé, ale bude to jenom rezistor. Rezistor žádné speciality nemá, funguje prostě podle Ohmova zákona, čili I se rovná U lomeno R, napětí lomeno odpor. Odpor je stále stejný, jenom to napětí se zvětšuje. Takže vlastně potom voltamperová charakteristika odporu, třeba kdyby to byl 1 ohm, tak pak je to vlastně proud se rovná napětí, protože napětí lomeno 1 je vlastně napětí, R se rovná U lomeno I, teda I se rovná U lomeno R, takže U lomeno R je U lomeno 1, když to bude mít 1 ohm. Takže vlastně, když tam bude 1 volt, tak poteče 1 ampér. Když tam budou 2 volty, tak potečou 2 ampéry. Takže teoreticky by to byla přímka 45 stupňů. Pokud předpokládám, že to je stejné měřítko napětí i proudu. A tím vlastně vím, že kdybych tohle bral jako, že jsou volty, tak při 4 voltech, to má 4 ampéry. Tam tečou. Úměrně napětí, roste proud. Tak se chová rezistor. To je vlastně Ohmův zákon.
Ale ledka, víme, že tady má tu věc a dokud já nepřekonám tu věc, tak ona nepropouští. Takže vlastně zvětšuju napětí a ledka pořád má 0 ampér, nic tu neprotéká, protože napětí je ještě příliš nízké a teprve až přesáhnu to napětí toho přechodu, tak pak najednou začne propouštět. A to tak, že prudce, pak stačí už jenom malý, tohle bývá ještě mnohem, to jsem nakreslil relativně šikmé, ono to bývá ještě více kolmé, tady ta noha. A vlastně potom od té chvíle, kdy už dosáhnete toho napětí, toho přetlačení, toho vlastně napětí v propustném směru, úbytku napětí v propustném směru, nebo jak se to nazývá, tak pak začne ten proud růst velmi prudce s tím napětím, už se pak chová víceméně jako odpor a jako velmi malý odpor, takže vlastně ten proud roste velmi rychle s napětím. Proto je třeba udržovat diodu v úzkém rozmezí těch napětí, kde ona má ten proud rozumný, protože pak stačí už jenom o trošku větší napětí a proud je náhle velmi vysoký a zase ta ledka se zničí, spálí se a nebude svítit, přestane fungovat. Takže tohle pak jde vyčíst z té voltamperové charakteristiky, voltamperová, volty a ampéry, a je to prostě charakteristika toho prvku, jak se chová závislost proudu na napětí. Tohle to často jde najít zase v data, jak se tomu říká, v katalogovém listu té součástky a výrobce tam uvádí i to napětí, vlastně, kde se to začne lámat. A to jsme se vlastně v minulém díle pokoušeli najít tím, že jsem připojil tu ledku na tuhletu proměnlivý zdroj a hledal jsem, v které chvíli se rozsvítí. Protože to, že svítí, vlastně znamená, že začíná protékat ten proud, takže to je zhruba někde to místo, kde začíná fungovat. Na závěr se ještě podívejme na ledku mikroskopem, jak to je vlastně fyzicky v ní teda uspořádáno. To, co jsme teďka se dozvěděli o polovodičích a jak to tam je, tak se můžeme podívat mikroskopem primitivním na bílou ledku. Tak tady máme pohled silně zvětšený do bílé diody, tady jsou ty nožičky a uvnitř jsou vidět dva takové tvarované plechy. Tady tohleto je jeden a tady tohleto je druhý. Tady to má pak vývod na ty nožičky, jsou propojené a tady je taková kovová věc, tohle je ten obrys a tady je druhá kovová věc, taky její obrys. Tady si všimněte, že vede drátek. Podíváme se na to ještě teda blíže. A tady teď můžeme vidět, že na tom jednom kovovém noze je vlastně takový kotlík. Vypadá to, je to parabolické zrcadlo, vlastně dá se říct něco, jako máte v baterce kolem žárovky nebo dneska ledky, aby to usměrňovalo to světlo jedním směrem, tak tady je taková kuželová nádoba, kotlík, a do ní vedou z jedné té nožky vede tenký drát a tady vede druhý drát tenký z té druhé nožky do toho kotlíku. A v tom kotlíku právě jsou ty dva polovodiče spojené do toho PN přechodu. Je to malinkatá kostička, asi 0,5 mm x 0,5 mm, je to malinkatý jenom ždíbeček, který je v tom kotlíku utopený a celé je to zalité luminoforem. Tahle ledka je bílá, vydává bílé světlo a to se u ledek dělá tak, že je to vlastně modrá ledka, která vyzařuje modré světlo a pak je tam luminofor, který to modré světlo převádí na bílé světlo. To je rozdíl oproti všem ostatním jednobarevným ledkám, ty nemají ten luminofor a svítí přímo. A tady je teda k dispozici ten luminofor. No a právě ty tenké drátky jsou ten problém, proč musíte dbát na to, abyste na tu diodu neposlali moc velké napětí a tím pádem by v ní tekl moc velký proud, protože ten proud přepálí jeden z těch dvou drátků. Když si uvědomíte, že tohle napříč je 5 mm, tohle šířka té hlavičky té ledky, tak ten drátek je prostě super tenký drátek, takže se snadno zahřeje a stačí mu
nějaké desítky miliampér. Standardní, jak jsme říkali už minulé, výrobce říká 20 miliampér, je ta správná hodnota pro to, aby to tak optimálně svítilo. Myslím, že v katalogu je něco kolem 40 jako mezní hodnota, takže jo, když půjdete někam výš na 50, 60, 70, nevím kolik vydrží, tak zhoří ten drátek a konec. A samozřejmě nás zajímá, jak to vypadá, když taková ledka svítí, tak nic zvláštního, když ji pomalu budu přidávat napětí, tak tady začíná svítit, jo, v tom kotlíku svítí celý ten luminofor, až přesvítí mikroskop. A tady ještě můžete vidět pohled zhora, jakoby do toho kotlíku. A blbě se to všechno natáčí, protože samotná ta hlavička té ledky vytváří čočku, která deformuje obraz a nedá se to úplně tak jednoduše se tam podívat. Ale tady je vidět, jak se to vlastně rozsvěcí, případně, že tam je při tom úplném začátku toho rozsvěcování je vidět, že se to nejprve rozsvěcí uprostřed, kde je pod tím luminoforem ta malinkatá kostička polovodičů. A teprve, když se to pořádně rozzáří, tak už to přesvítí vlastně všechno a září to jakoby celá ploška. Takže to by bylo pro dnešek všechno a mějte se.